Druhého, ať to pojistíme. Klárko, za mě vydřené vítězství, jak jsi to viděla? No tak určitě, vůbec se nám nedařilo vlastně to, co jsme měli v plánu. Prostě nedařilo se nám překonat ten blok, které Brno mělo. Ztrátili jsme strašně lehké balony a prostě dnešní den se nám úplně nevydařil tak, jak bychom chtěli. No. Ty jsi vlastně rozhodl zápas, že se neměl jim dávala vítěznou branku? No, ta branka, byla jsem za ně strašně ráda, ale samozřejmě to bylo vlastně díky celému týmu. Kačka Bučková nasynchrovala krásný balón, byl tam faul a vlastně celý tým vlastně za ten gól může, není to jenom o mě. To byla krásná hlava, že? Jo, povedla se. Umístěná. Ano. Koho máme za týden? Tak za týden jedeme do Plzně, myslím si, že to bude podobný soupeř taky. Možná v bloku, možná nás budou napadat, těžko říct, ale věřím, že to bude pro nás lepší den než dneska a zvládneme to vítězstvím lepším teda a herním. Tak jo, děkuju pěkně za tvůj čas, ať se daří nadále, čau. Já taky děkuju, ahoj. Patriku, hodně těžký zápas. No, máš pravdu, no. Asi jsme si to i trochu udělali sami tím výkonem. Dneska jsme nehráli dobře. Co k tomu říct, no, prostě asi si nepředstavujeme, že budeme jakoby takhle se bát na nějakém zápase jako o ten výsledek a je to velký ponaučení teď do dalších těch zápasů, že ty vyrovnané zápasy musíme buď zvládnout, rozhodnout dřív, anebo je umět jako dohrát líp, ale obecně si představujeme lepší výkon v takovém zápase proti Brnu a těmhle týmům ze středu tabulky a se nám to dneska moc nedařilo. No říkáš Brno střed tabulky, ale velmi kvalitní soupeř. Jo, tak určitě oni se na to dobře připravili, byli organizovaní, hráli v bloku v nějakém rozestavení, na který jsme se připravovali v týdnu, že ho dokážeme překonat nějakým postupným útokem, to se v prvním poločase jako nedařilo, když myslím si, že držením míče jsme měli jako obrovskou převahu, prostě to tak je, ale nedařilo se nám jakoby dostat do nějakých nebezpečných příležitostí a potom vám pomůžou trošku standardky, pak zase jsme dostali gola z rohu, takže těžký zápas v tom, ale jak říkám, asi spíš jsme si ho udělali sami tím svým výkonem a to se musí jako určitě zlepšit. Tak jo, díky za tvůj čas a děkuju. Měj se, ahoj.